ráno ve školní pracovní dny se na nejednom nejmenovaném rádiu zjevuje takový nejmenovaný individuum, který si o sobě myslí, že je mistr světa, je ve všem nejlepší, lehce arrogantní chlapík, který se nám snaží říkat, jak se máme chovat, to ne nám, ať už jsme starý strejci, ale těm mladým, jak se mají chovat, co mají dělat, co si mají kupovat a tak. Tudíž lehký protest song, samozřejmě s lehkou nadsázkou, takže to neberte nějak vážně. Lajos Maneš! Život depresivní, nyní si to jebanej, co byl růžovej.